Kdysi dávno jsme se tady společně bavili o tom, aspoň mám ten pocit, co to jsou DAOs, tedy decentralizovaný autonomní organizace. No a já bych dneska rád v tomto tématu pokračoval o trošku dál a chtěl bych se s vámi podívat na DAO, který prakticky doopravdy něco dělají. Vítejte. OK, ještě jednou všichni vítejte tady na streamu u dalšího dílu Kryptoakademie. Pro ty z vás, kteří neviděli video o tom, co je to DAO, nebo co jsou to DAOs, a jsou líní ho možná hledat, tak se tady společně ještě jednou povíme velmi v rychlosti. DAO je decentralizovaná autonomní organizace. Pokud to porovnáme s klasickou firmní strukturou, to je vlastně asi to, co můžeme srovnávat. Tak když chodíte do nějakého korporátu, do nějaké práce, tak máte svý nadřízený, pak máte nějakýho šéfa, je tam nějaký generální ředitel, správní rada a tak dále. Tyhle ty lidi, kteří jsou úplně nahoře, tak rozhodují o tom, co se těch spodních patrech té společnosti bude dít. Samozřejmě ten úkol mají jedinej. Ty svoje akcionáře, ty svoje vlastníky, ty svoje investory uspokojit, dávat jim nějaký jako rozumný, hezký zelený čísla, aby se oni měli dělit dvojaký zisk. V tomhletom systému práce se prakticky zabíjí kreativita. Víte to, chodíte někam do kanceláře, v pondělí vás seřve šéf na poradě, ve středu vás seřve jiný šéf na poradě, je to takový prostě přijít na 8, ve 4 domů, mezi tím pauza na cigáro, 1 na oběd a jít pryč. Lidi v tomhletom klasickém systému práce, neříkám, že ve všech, ale obecně to funguje, že vlastně začnou ztrácet zájem o to být kreativní, nosit do té firmy nějaké svoje myšlenky, svoje nápady, dávat tomu něco navíc. Ten důvod, proč to ty lidi nechtějí dělat, je poměrně jednoduchý a to je právě ta struktura té firmy, protože jejich nápady, těch lidí, kteří jsou na té pyramidě úplně někde dole, se většinou nahoru k těm manažerům, kteří mají tu rozhodovací pravomoc, nedostanou. A když dostanou, tak buď nějakým způsobem pozměněný, víte, jak funguje firmní tichá pošta, no a nebo si ten nápad připíše nějaký z jejich manažerů, aby dostal nějaký prémie a byl pochválený a udržel si svoje místo. Takže vlastně těm lidem úplně dole se nemůžete divit, že si udělají svoje a jdou prostě pryč. No a pak tady máme DAO, decentralizovaný autonomní organizace, kde se může každý připojit. V DAO může být 1, 2 lidi, může jich tam být 300, může jich tam být 300 000, je to úplně jedno. Vy, když se přihlašujete do toho DAO, tak vlastně vložíte nějaký peníze do té komunitní pokladny, za to dostanete nějaký hlasovací právo a máte vlastně na základě toho, kolik jste vložili kapitálu do té firmy, tak máte nějakou sílu vašeho hlasu. A samozřejmě, když se na to podíváte takhle, tak si řeknete, no jasně, tak pár bláznů na internetu si někde v nějakém tokenu v kryptu prostě zaplatí členství v nějaké skupině. Ve chvíli, kdy jste na stejné rovině, jako jsou všichni ostatní, kdy vlastně to DAO se skládá z lidí, kteří mají společný cíl povětšinou, kteří chtějí dělat stejné věci, jsou pro ně stejně nadchnutý, mají sdílí nějakou společnou myšlenku, tak samozřejmě ta kreativita, ta práce v takovémhle týmu je úplně jiná. Není tam žádný šéf, není nikdo, kdo by bouchnul do stolu a řekl, takhle to bude. Neříkám, že bez šéfa je to úplně dobře, jako myslím si, že jsou samozřejmě fáze, kdy nějakého lídra tam mít musíte, ale každý má šanci předložit svůj návrh, celá ta společnost o tom hlasuje a když se líbí většině, tak prostě projde a když se nelíbí, tak neprojde. Je to hrozně jednoduchý. No a já bych vám chtěl dneska ukázat 2 DAO. Je jich tady mraky. Máme tady DAO, který zlukují právníky, kteří pomáhají lidem, kteří na to nemají. Máme tady DAO, který sdružují lidi, kteří si v kryptu už vydělali dostatek peněz, který potřebují a teď vlastně těmi penězma chtějí podporovat mladí lidi, kteří jsou talentovaní, ale nemají na to, aby někam třeba lítali na konference, na hackathony a tak podobně. No a 2 DAO, který vám tady chci dneska ukázat, tak jsou taky DAO, který jako reálně pracujou. A myslím si, že je dobře se na nějaký takový projekt podívat. Už jenom bychom vystoupili z té bubliny a viděli jsme, jak to funguje. Já jsem se rozhodl, že se stanu v letošním roce členem nějakých DAOs, protože si myslím, že je to odvětví, který nám tady jenom poroste a hlavně se mi opravdu líbí vidět ty DAO, který něco reálně dělají. Pojďme se na 2 z nich podívat. Tak první DAO, který tady mám otevřený a který mi teda by the way dělá velkou radost, protože se mi ho podařilo koupit velice dobře,
je New Order. New Order je doopravdy komunitní DAO, kde si prostě koupíte ten jejich New Order token. Teď bych to úplně nedělal, ale není to investiční rada. A co dělá New Order? New Order se rozhodl, že bude přinášet DeFi pro všechny. To znamená, že z těch peněz, které jsou v tom DAO naakumulovaný, oni nějakým způsobem inkubujou nějaký DeFi projekty. Pomáhají jim vzniknout, pomáhají jim na svět. Za odměnou to DAO dostane podíl v těch tokenech toho nového projektu. To je vlastně ta odměna za to, co to DAO dělá. Je to ta reálná výplata. No a to DAO potom dělá vlastně to, že s těma tokenama těch projektů, když už jsou funkční, když ten projekt jede, tak je vlastně airdropem rozdělí těm svým členům, respektive těm lidem, kteří byli členy v nějaký době, kdy se dělal snapshot těch adres a měli zastejkované ty tokeny. Takže vy vlastně tím, že jste v New Orderu, tak dobře, máte nějaký token, který vám může na ceně růst, může ale i na ceně padat, na to bacha, ne všechno jde jenom nahoru. A jste vlastně, vaše peníze jsou použitý k tomu, aby se pomáhalo novým projektům přijít na svět. No a vy jednou v budoucnu vlastně budete dostávat vlastně revenue z těch jednotlivých projektů. Za mě celkem jako dobrý nápad, když se takhle podíváme dolů, tak tady už vidíte jako projekty, který se spustily. Možná mnoho z vás by si mohlo znát jako Y2K Finance, ten poměrně jako vypumpoval a vlastně New Order drží 10% tokenů v této aplikaci, takže tam teď bude probíhat první airdrop. A vidíte, že je tady 3, 6, 9, 11. Aktuální New Order DAO inkubuje vlastně jako 11 projektů, to znamená, že uživatelé toho DAO nebo členové toho DAO vlastně jako svoji výplatu, jako nějakou svoji dividendu, budou dostávat tokeny těchto projektů. Přijde mi to strašně fajn. No a teď se pojďme podívat na druhý DAO, který to dělá trošku jinak. Druhým DAOem, který vám chci ukázat, a kde jsem teda taky členem, je BitDAO. To vám nedá žádný odměny za to, že někoho lančuje, protože BitDAO nikoho nelančuje. Co dělá BitDAO? BitDAO se rozhodlo, že postaví komunitu, která udělá vlastní rollup na Ethereum. O optimistických rollupech na Ethereum jsme se tady bavili, říkali jsme si o arbitru, říkali jsme si o optimismu a tohleto DAO se rozhodlo, že se vlastně postaví vlastní blockchain. Takže tady můžete samozřejmě spekulovat nějakým způsobem na to, jestli členové toho DAO budou mít potom nějaký incentivy z toho nového blockchainu, jestli tam bude nějaký token toho blockchainu a tak dál. Nicméně opět jste vlastně podporujete skupinu lidí nebo jste členem, protože vlastně můžete hlasovat, můžete tam dát návrh, s čím byste pomohli, co byste udělali, můžete se doopravdy aktivně zapojit, nebo se můžete zapojit tím, že budete hlasovat o tom, jakým směrem se to DAO bude vydávat. No, nebo se prostě zapojíte jenom tak, že jim tam dáte peníze. Nicméně je to opět DAO, který vytváří nějakou reálnou práci, z který nejspíš bude nějaký zisk. Neříkám, že tyhle ty dvě DAO jsou naprosto ideální. Máme tady DAO, který třeba jako řeší oblečení různě decentralizovaně od různých jako výrobců. Ty myšlenky jsou tady dobrý, máme samozřejmě vývojářský DAO, máme gamingový DAO, ty lidi se začali nějakým přirozeným způsobem v tom kryptosvětě vlastně spojovat a to, jak se spojit a dát tomu štempel nějaký entity, je právě vytvoření DAO, takže není vlastně vůbec divný, že nám tady ty DAO vznikají. Nicméně na těch dvou jsem vám chtěl ukázat, protože vzniklo v minulém bull marketu hodně DAOs, jako třeba Olympus a tak, který vlastně neměli fundamentálně s fungováním DAO a s tou myšlenkou nic společného, tak na těch dvou příkladech jsme si snad dneska ukázali, že vlastně do práce můžete chodit i v kryptu, můžete nějakým způsobem být členy různých skupin a společenství, to je to, co nás lidi jako historicky provází, že jo, chceme být členy nějakého společenství, tak máte tu možnost samozřejmě dnes i v kryptoměnovém prostoru a ještě vlastně můžete dělat super zajímavý, inovativní věci a být ve spojení s lidmi, kteří mají stejný myšlenkový názory, jako máte vy. Přijde mi to celkem super. I když vystoupit občas ze svý jako komfortní zóny a ze svý komfortní bubliny taky není na škodu. Přátelé, mějte se hezky a uvidíme se opět za týden u dalšího dílu Kryptoakademie tady na streamu. Čau.